natahuj! Miro, kaj pojdeš? Dobre, Miro, jeď! Jeď! Frekvenci, Miro, jeď! Jeď, dáš ho vedle neho! Na čaru, posuň si ho na čaru. Dobre, pojď. Dobre, vieš. Cíle, frekvenci, dělej. On to má kurva, na prvý poznať už mám. Dobre, na prvý poznať už mám, skoč. Dobre, můžeš. Přidej! Miro, dobrý čas, přidej!